Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 7, cvičení 4. Přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. A máme tady nějakou nápovědu z hůru nohama, takže jdeme na ní. Nápověda. Správné je staršího člověka pozdravit Vždy jako první. No to snad není možné, aby tohle byla jako nápověda. To by mělo být samozřejmé. Jak tuhle nápovědu použijí ve slovní úleze? Jdeme si ji přečíst. Pan učitel potkal 31 žáků. Šest žáků počkalo, až je pan učitel pozdraví. A poté odpovědělo na pozdrav. Ostatní žáci pozdravili pana učitele jako první. Kolik žáků se zachovalo správně? Tak teda nechat se zdravit od staršího, a ještě od pana učitele, tak to teda tomu říkám drzost. No, kolik pak bylo těch žáků celkem? 31. 31, znázorníme si je. 10, 20, 30, Jedna. Počkalo. 31 jich bylo. A tady to je 6 žáků. Počkalo. 6, ale číslem. Tak. No, takže já si je škrtnu. Jo, jenže já tady můžu škrtnout jenom jednoho. Ostatní nemohu. Jak já to udělám? Jo, už vím. Jednoduše. Tuhle desítku nechám. Tudle desítku také nechám. Ale tuhle desítku rozměním na 10 jednotek 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 takže mám 10 20 30 a ještě toho 1 31 a nyní tam ty nezdvořáky poškrtám lépe bez jednoho bez dvou bez tří bez čtyř bez pěti bez šesti tak výpočet 31 žáků bez těch co Nepozdravili jako první. Mínus 6, rovná se 10 20 25. Tak. Kolik žáků se zachovalo správně? Správně se zachovalo 25 žáků, ale já bych opravdu raději napsal, co konkrétně udělali, abychom si to zapamatovali. Takže 25 žáků pozdravilo jako první. 20. Pět. žáku, žáků, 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 dlouhé u na konci, takže s kroužkem. E, co pozdravilo, už to vím, po z d r kde pak mám něco podobného. Tady pozdravili, tak měké i pozdravilo jako jako první první ní, měká souhláska, měké i slabiku ní, píšeme na měkké i první a na konci věty tečka. Zapsáno, vypočítáno, odpovězeno, ale zapamatováno, že musíme zdravit starší jako první vždy, tak to si doufám. Zapamatujete si to? Tak to jsem rád. A nejenom zapamatovat, ale také dělat.